Zdarce Janza, vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Paladins. A jsem tady společně se Spikem, a tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak, a my frčíme další kompetitivní mod, protože vlastně máme odehrané jenom tři, máme dvě výhry, jednu prohru, tak jsem pak zvědavej, kam nás to hodí. Když se dívám na ty lidi, co mě posíláte pozvánky, tak tady vidím nějaký hruzostrašňácký ty rámečky, tak jsem docela zvědav, kde budeme my. Kámo, tady nějaký úplně, tady má nějaký Freder CZE, tady má nějaký úplně takový vole diamantový ansábl. Já se těž už moc nepamatuju, pamatuješ si vůbec, jak to bylo to? No když to bylo ještě normální a prostě tak, jak to mělo být, tak to Edre, bylo. Čur. Tak to byl ten fialový, modrý a pak už byl takový ten jiný. Jo, ale mě zajímá, víš, jakože kde je ten... Sakryš, jakože kde byly ty rámečky, víš, rozstupňovaný, to už tady není, že? Jak to tam asi bylo ukázané? No, asi ne. No, minule jsme šli za Tyru. Uvidíme, co teďka půjde, zase bych chtěl jít za Damagera. A pokud by to šlo, tak bych asi zkusil Willow. To se banuje, Drak a Willow se banují. Já vím, no, Drak a Willow se banují hodně. A ty bys kámo zas mohl jít na to jednose, tam ti to šlo jak prase. No, ono když uvidíme, co bude za tanka, no. Tak, šup, tohle povypínáme. Jinak přibyly nějaký nový skiny, co jsem se koukal zase, přibyly dva noví šampioni. Oba je mám. Tady ten malej, nevím, co to dělá, ani Talus. Talus, to jak Falus, ale... A pak je tady tenhle ten ansábl, tady ten sniper novej. Uvidíme. Dobrý, dívejte, já to tady stopnu, ať zase nemáme dlouhý ten začátek a pustíme si to asi, až budeme vybírat ty čempy. Takže jo, zatím. Tak. Zabanovali jsme Willow standardně. A teď bude Drak. Myslíš? Mhm. To taky napíšeme do chatu. Tak dejte nám toho Draka, já se ho nikdy nezahru, víte, já to vím. No koukej, já je tam. Ach jo. Co chce jít jako tři tanky? A to zapomeň. Tři tanky ti nikdo nepůjde. Ash je kdo? Taková ta s tou formou jako ten granátomet nebo co to je. Jo. Ach jo, zase mi zabanovali Draka, já se fakt nikdy nezahraju. Tak dělejte, borci. Seris. On má ten lirický epický skin. On má ten skin? Jak to víš? Tam ho vidím, jak stojí. Jo, ten je dobrý. Fernando a... No, Fernando, tak to musíme mít Torvalda. A Eevee, tyvo. Nesnáším Eevee. Barik. Ne, Torvald to... I Torval by mu sál ten štít, že jo? No, to jsem zvědavý, co budou mít oni. Tak mi nás byli damage, že já nemůžu jít Draka, jako co půjdu. Viktor, kámo, pojď Viktora a já půjdu tu. Nejdu Viktora, mi to tady nebaví. Držet jak trapla. Já půjdu asi Lexe, no. Jo? Torvald. Ready? Jdeš Lexe? Tyra. Tak já půjdu Tyru. Už to loknul? Ne, ne. Tak to lokni. Pojď, normálně Lexe, ty jsi dobrý Lex. Jaka. No, dobrý. A teď se zhraví, co si vám umí. Ježiš, tam je zase ready. Si tam klikne a všechny nás postřílí. Pip. Mm. To bude nepříjemný. No to jo, ale oni nemají pořádného healera.
To ne, ale ten Pip, kámo, to je fakt. Tak o toho Pipa se musíme starat my. No, asi to bude nějaký level 4500, tak jsme mrtví. To uvidíme za chviličku, jaký to byl level 4500. A začíná mi takový to nepříjemný svědění, jako mám vždycky, když to... Když to dám prohrát? Ne, ticho. Ne, ticho, dobrá. Tak pojď, Pip, level 500. Ne? Jo, musíme v Wrecker, že, brát teďka na ty dva, ty dementy. No, ty musíš, to já musím brát Keltera, jestli bych zničil Eevee a to šalina. A ty bys brát co? Keltera. Jo. Tak jdeme na to, teď tobě to. Nebo ne? Radši ne, hele, neklidně. Silver bez rámečku, gold, my máme... Pip level 13. To sice jo, ale my máme to, taky dobrý. 18 kabarik, tyhle. No to je zase trehrám. Ale kámo, ten Pip to zase bude. To zase bude, já už to úplně vidím. A toho trefíš. No netrefí, on mi dá tím pravým ten zpomalovák. Tak si snědat Androxuse. A jedno. Ale dívej, on Pip má internet z KFC, tak to bude fajn. To by bylo dobrý, no. Greenfish, no, tam ví bez tak nějaký rybí hambáč. Mohl by si píchnout kost do krku. Tyhle, tohle to, jo, tohle. Tak tam pohled vždycky za šáty. Tak, Keltera, nebo Wrecker, že? A on je teď tak super jinak udělaný, kluk jak střílí. Nějak rychlejc, ne? No, to vždycky mu to takhle zkouzno, abys rychle střílil a teď střílí jak... Já jsem právě na ten byl vůbec zvyklý. Dobrý porno sex. Tak jdem to brát. Proč máme tyhle ty koně dementní? Já taky, taky máš toho hnědýho. Jo, a ty běžíš bokem ještě navíc. No, ty, no tak to je prostě paladin z beta. Dobrý. Dobrý. Acceptable. Ty porno series. Enemies on the left flank. Okay. A tak tady to je dobrý, ti vůbec nespolupracují ti borci. Ale jakože vůbec. Pojď. Dobrý, máme to. Bacha. Blbec z vrchu. Já už jenom staje, no. Payload, jdeme. Vůbec žádný ty. Nevím. Au, tak ten mě vyřídil ready. Jo, dal ti ready? No víš, že úplně sám mě kleknul, kámo. A zbyl úplně nic. No už to zabilo. Tam bys to viděl, on to já jsem neměl nic, já úplně rychle tady už, jak tam na mě kosmí. A ti naši hrajou výborně. Jeden toxický ready, Torvaldík. To je toxický ready. Toxický Torvaldík zrovna. Takový heal. Cože? Že ten Torval dostal slušný heal. Ale moc mu to nepomohlo. No to bude dobrá útena na jedno, no. Ale prosím tě, jak jsi tomu říkal?
Co? Tohle Decepticon. Decepticon. Nic, to je nepřátelské Decepticony. Musíme zničit všechny nepřátelské Decepticony. Pojď. Ty vole, teď ten Torval taky dostal dobrý heal. A? Aha. Au, co au, au. Ty vole, tak teď mi dala dobrou pet. Double kill. Tududu. Dobře, dobře mi. Group up free. Tak ukáž. Hele, Wrecker, mám 13, kupuj. Já bych si koupil. A ještě si dám asi... Že si dám 10... Já mám jako 6 solo killů a tam běháme. A to je dobře. Já mám 14-0. Já mám kolik smrtí. Dvě, jednou mě uradioval a pak mě porval, když stál. Okay. A víš co, já musím prostě běhat, ale nemůžu stále prostřed. A to ti rozumím. Ale však dobrý, však teda vám dobře. Na mě to mívý musím řešit, protože ta je hrozně nepříjemná. Nebo mívý, Eevee. Eevee, no. To je jedna. Tak. Tak. Ale jo, ale daj. Dobře, Spike, první smrt mám. Co? Všechny jsem tady vyzabíjel. Vyzabíjel jsi všechny? Jo. To chudáci. No, už mě zase vysál ten člověk. Tak pojď. OK, no. Zazadu ta canka. Canka tak se, ne? To je dobrý. Ten může trošku... Kapnu to. Teď mi dal ready, kámo, dobrou pet. Jo? Potřeba bych heal prostě. Seris tam jde útočit, ale. No, seri. Kámo, Pipa jsem ještě neviděl. No, já ho vždycky sežahnu, kámo, ne. Protože vím, jak by to někdy padlo. Dobře, ty. Je. Kámo, ten Torvald je hned mrtvej, prostě. Mně to šíří. Kde je tata? Tady. Co? Ta Eevee, to ta... Nic jako, že ji nevidím, nebo... Teď mi někdo vyžral Barikova Fentaina. Jo? Jo? Kam on moc neměl dosti. Ježi, teď jsem tam šel na brain death, na brain death. Čím jsem si je tam nějak naletěl? A co ten Torvald umí střílet i něco do dálky, to je jako nějaká jeho schopnost, on mě tady úplně... Nemám tušení. No kam on mě fakt střílí ten Torvald? A, tak teď mě zabila ta fuchtle. Kámo, normálně ten Torvald přijde z té ruky. Mají jo? Přijde. Normálně mě prostě na dálku mě kropí. Tak to možná bude nějaká nová tablita, ne? No to určitě, tak to si řík Torvald, kámo, byl only na blízko. Only na blízko. Ale zabil si ho z piku. Krásná no, práce. No, tohle fuchtli, jo. Torvík. Ježiš, bolí, bolí. Jde mě za... Ježiš, pryč od Reddyho. Reddy? Ne? To je ta fuchtle, ale dobrý, zabil jsem je. 3 smrti, 25 kilů, vyhráli jsme. Jeho. Tak to je konečná, ne? Ne, no. Tak ukáž. Tak to se vyndal všechny tam, ne? No, no to asi nebude všechno, to bylo asi 3 ty nejrychlejší. Jak ani neví kam střílí. Ale jo, dobrý. A pak vlastně šly ještě ty dva nová rozběry. Tak tohle byl poměrně rychlý kompet. Poměrně. Ukáž, jak to tam vypadalo?
No, bez damage, jenom 50 tisíc, minule jsem měl 150, ty vole. Já mám o tisícovku, co jsi ty, jo. Ukáž? Ale dobrý to bylo, já jsem měl 3 smrti za celou hru, kámo. Já 2, no. No, borcům to moc nešlo. Se dívám tady pip, 1, 8, 3. No, pěkně. KKPS, 1, 9, 0. No, no, malinko jsme to dávali. Ty jsi to tam podržel hodně, no. To se musí nechat, jsi měl Killu a Havakuk. A ten Barik, ty vole, taky, dívej se, 23 asistů jsou tyho Sentriny. No, zatráceny. Říkám, že mi to tam vyžírali ty Sentriny. Dobrý, tak jo, dívejte, máme další kompet za náma, to byla rychlovka. Takže jo, my se určitě uvidíme v dalších dílech, mějte se, zatím zdarec. Čau, čau.